A čus lidi, vítejte u mého dalšího videa ze hry Dead Trigger. Dnes to tedy bude o daily jobech, což tady teda jeden vidíte a ukážeme si ho. Takže daily job. Ano. Dáme si na normál booster dvakrát, takže uvidíme. Doufám, že se vám daily job bude líbit a doufám, že mně se taky sakra povede. Protože jestli se mi nepovede, tak se naštvu. Normálně už si tedy vezmu svoje zbraně. K příběhu se pak vrátíme. Já to tedy, abyste byli nějak v obraze. Tak to dávám na určité části. Příběh si nechávám až na konec. Nejdřív vám ukážu co a jak ze hry a pak teprve se můžeme pustit do hry. Takže vezmu si hezky bazučku a jde se hledat. Clear Africa, kill zombies. OK, to půjde na easy. Máme zabít 50 zombíků, což nevím, co bych vám k tomu řekl. Bude to prostě hard. Co čekáte? Já jsem prostě, nedalo by se to říct, neskušenej, jsem prostě člověk, který si hraje hry a žije si život jako bezpečný člověk. Takže dnes tedy si tady takhle zalezeme do růžku a budeme jako krysa, která neumí hrát. Kecam. Ježiši, zase ten s dovolením čurák. Tohle je největší čurák, který ho znám na světě. Protože má damage jak kráva. Omlouvám se teďka, ale tohleto mě normálně naštvalo. Protože to je strašný člověk. To je... Vy tady máte zabít 33 zombíků a on se vám tady zjeví jako tahle had, jako WTF. Dnes tedy se budeme mluvit hodně o této hře. Jak vidíte, tohle je jedno z nejlepších útočišť, který já vůbec znám. Stačí si zalít do bedny a jste jako krysa. A jste jako myš uzavřená v baráku. Co vám na to řeknu? Musíte být prostě připravený. Ježiš, už zase! To budou těžší fighty s ním. A on mě ještě nenašel, ne? Mi řekněte. Já jich musím co nejrychlejš zabít. Jo, je po něm. Jak vidíte, dnes se nám docela daří. A dnes to tady bude hlavně hardcore. Budeme střídat zbraně, co nejvíc to vůbec půjde. Chvilku budeme s bazukou, chvilku budeme s MPSK5, nebo nevím, jak se ta brkovina jmenuje, omlouvám se, ale s prominutím se to prostě takhle musí nazvat. Pokud znáte někteří z vás CSko, tak vypadám jak v CSku, když řezáte tu hnusnou zeď. Prostě je tady podříznu, jak nějaký ultra killer. Už vidíte, už mám normálně 3000. Prostě je to neuvěřitelný, ale kdybyste si dali na hard, tak už jsem dávno umřel. Normálně by jsem umřel, normálně. A jakmile se vám naskytne chvíle, že můžete používat ten knife, tak určitě radím používat knifea. Ty zbraně jsou teda na dálku lepší. Ze začátku ta pistolka radím vylepšit si, jakmile získáte toho človíčka na to. To tady bude teda čistě jenom z příběhu. Mission complete. OK. Dnes to tady bude jenom čistě ukázka. Plus vidíte daily job a máme za 7000. Kdyby jsem si to dal já vůl na hard, tak by jsem měl možná nějakých 12. Ale co se dá dělat? Hraje tam hlavně obtížnost. Jakmile máte blbou obtížnost a nejde vám to, tak jste prostě v háji. Zkusíme si počkat tady ještě na jeden daily job. Nevím. A zkusíme si, jak vidíte, tak tohle je fint, což je takový vylepšení. Takže
Za chvilku se mi udělá vylepšení. A OK. Koupím si tedy. Pardon. Koupím si další léky. Jsou tedy po 2 a dávám vám to heal 30 HPček. Takže pohodička. Uděláme si granátky a slepice. Ty jsou hodně dobrý. Dnes tedy docela utrácím. Ale jenom díky tomu, že natáčím. Jinak by se normálně neutrácel. Tohle co vám neradím, nekupujte si to, ale já jsem vůl a chci to tady mít co nejvíc vylepšený, aspoň v tom videu. To víte. Tak. Taky by se vám dneska chtěl ukázat jednu z věcí, kterou je update. Je to... Nevím jak to nazvat, je to prostě takový update, který vám updateuje všechny věci, co máte ve hře. Takže už zase lag. OK. Tyhle ty reklamy úplně nesnáším a budu je stříhat. OK, jsem zpátky po menším střihu. A... OK. Level 3. Updatenem si ho, ať můžem. Tato věc je ze slova update. Update, že si to vylepšíme. Jak vidíte, updateuje se nám to na level 3. Omlouvám se, že trošku žu, ale nedá se to jinak nazvat. Update, aby jsem vám vysvětlil, na co si updateuju ty lidi. A proč si nekoupím rovnou tech level 5. Proč? Řeknu vám z jistého důvodu proč. Protože když si tady třeba u toho find killers si to updatenete, tak vám to bude dávat, když si vezmete jeden heal HP, tak vám to bude dávat dostatek HP. Což je dobrý. Ale já si to potřebuji vyupdateovat, aby jsem to měl silnější. Co se dá řešit? Dnes si tady ukážeme spoustu věcí. Jak vidíte, dneska mám nějakou točivou a točím hodně videa. Jak jste si mohli všimnout, jak mi to tam těží ty penízky, tak jakmile u toho budete mít ten dolar, tak si to teprve vyberte. Sem tam, když odejdete ze hry, tak uvidíte. Tak vám tam přijdou peníze. Ale já už nebudu dál mluvit a ukážeme si, co je to tady ta věc. Je to věc, neumím to nazvat, ale začneme u snajpení. Pak si to ukážeme celý. Takže pustíme se do toho. Je to, že buď budeme mít snajperku, nebo budeme mít rychlej kulomet a budeme muset chránit takovou určitou věž, kde že nám budou chodit zombíci, my budeme zalezli jak největší sraby v autě a budeme čekat, než prostě tam je nějaký určitý time, třeba 2 minutky nebo minutku a 50 sekund. A musíme čekat, než ten time uběhne a musíme to chránit. Má to určitý život. Doufám, že dostanu, tento kulomet. Je to kulomet, jak vidíte, nemusím nic dělat. Vidíte, má to určité HPčka. Musím tamhle to chránit, do toho střílím. A jak vidíte, tak zombíci mi sem chodějí. Já je budu zabíjet jak největší srap z úkrytu a oni nebudou mít šanci. Já se vám pokusím ukázat. Jak vidíte, ten červený hrot, tak vidíte, že střílím úplně pomalejš. Proč? Protože ta pistole je přehřátá. Nevím, jestli když se přehřeje nějak určitě moc, tak že přestane fungovat, ale má rozhodně menší damage. Což, menší damage nemá, protože i když střílíte, tak jim to bere stejně. No, a vidíte, jedna svině nám utěklo. Tady už musíte střílet sami. Určitě někteří z vás, kteří už to hráli a viděli jste pár videí mých, tak jste si všimli, že nestřílím. Ale hra střílí sama. Nejsou v ní lagy. Budu časem točit hru Crafting Guide
ve kterých si sem tam ta hra dělá sama, co chce. Což je špatný a proto jsem dal jenom 4 hvězdičky z 5. V této hře dávám 5 hvězdiček z 5, protože je hodně dobrá. Jak vidíte, už zbývá jenom 10 sekund do konce timeu. A zombíci se začali zrychlovat. Vystřílíme i posledních pár a máme hotovo. Jak vidíte, mission complete. Nevím, jestli se to dá třeba na méně hvězdiček, ale netuším. Vidíte, dostali jsme za to 3000, což v mém pojmu je docela dost. Ale na to, že potřebuji 180 000, aby jsem se dostal do levelu 5, tak to je až moc. Takže vám chci ukázat jednu vychytávku. Jak vidíte, tak tady ty geny, nebo golden nějaký, tak se dá převízt z goldu do normálních peněz. Co jeden gold, to nějakých, myslím, $500. Budu za to mít sice jenom 10 000, ale nebudu to dělat. Protože když tady u toho kuchtíka, nebo co to je, tak tady je M16, kterou bych jsem strašně chtěl. Nebo tady tu sekírku, anebo lukostříl. Co to je prostě tady ty pistolky? To už tady tu pistolku, tyjo. Jsou M4, ta má demiček prase. A raketomet, ten už je poslední. No, pustíme se do toho dálej. Takže, teď jdeme na chod. Zase za 3000, nebo spíš za 2 na obtížnost. Jak jste si mohli všimnout, tak když mi si uděláte třeba, já nevím, jak tam máte ty peníze ze zombíku a dropy, tak mám tam 1000. Plus dostanu od toho nějakého pracovníka $2000 a sem tam na mě v beku čeká dalších 500 nebo pár tisíc. Což je taky hezký. Proč nedávám písničky, které používám ve videích do videí? Proč? Ptáte se mě proč? Protože je to ztráta času. Koho zajímají písničky? Když se vám líbí, tak mi napíšete do komentářů přece. Na co ty komentáře asi byly udělány lidi? Vysvětlete mi to. Aha, už jde bombička. Mr. Bombička. OK. Pane Bombo, mám dojem, že máme spolu pár nevyřízených účtů a vy musíte zemřít. No, tak tohle, co jsem, pane Bomba, čekal. Vezmu si na vás Cryfak v CSku a podříznu vás jak hady. Umři, hade. Pardon, ale musím si trošku zkontrolovat Wi-Fi, protože mi blbne. OK, můžem. Budeme, pokud budete chtít, tak budu natáčet i CSGO a v CSku už jsem trošku dobrý, protože mám tento knife, který máte už na začátku, nebo já teďka nevím. Hraju to jenom pár dní, ale tenhle ten knife úplně miluju. Zachránil mi 3krát výhru, což je docela dost. A jeden můj kamarád říká, že jsem strašný laker, když jsem dostal MLG Knife, nebo já teďka nevím, jak se jmenuje. Prostě nevím ani, co mám říkat. Nevím, jestli se teďka jmenuje MLG, ježiši, ne. Tak tohle z toho zombíka vám musím ukázat. To je strašná svině. No, tak to teďka už nemám šanci. Bohužel, nevydařilo se to. Jak jste viděli tam toho v oranžovém, v atomu, tak vám dává minus HPčka. Musíte od něj mít určenou vzdálenost. To, co se nám taky nepovedlo, a aby jsme byli u posledního, musíme se dostat k poslednímu. Já to nebudu zkoušet znova a ukážu vám to poslední. Doufám, že se vám to tady bude líbit. A jak jsem viděl, tak už mám 9 odběratelů. To je nehorázný. Vy jste blázni lidi. Normálně jste blázni. Co vám na to mám říkat, ale jste prostě blázni.
Já nevím, co by jsem vám na to říkal, ale lidi, zdá se mi, že jste normálně blázni. Taky se mě někdo ptal na Skype. Skype zatím nedávám, to budu dávat až uvidím od vás třeba, nechci nějak vás vydírat, ale chci aspoň podporu, prosím, 50 odběratelů. Taky by se mohl udělat za 50 odběratelů, slibuju, že udělám stream. Ano, slibuju, udělám opravdu stream. Livestream. Slyšíte dobře, udělám livestream. Co je to livestream? Přímý přenos. Kdy budu dávat přímý přenos? Kdy? Až jak říkám, budu mít od vás tu podporu 50 odběratelů. Jak vidíte, nahoře nade mnou je můj člověk, který snipí. Ne, kdyby měl sniperku, tak můžu říct, že snipí, ale takhle nesnipí, bohužel. Já si tady už jenom budu brát knajfa, který už jenom vyzabijím. Zombíci pitomí. Vy mě vždycky umíte tak naštvat po náročném dnu. Taky nebudu natáčet každý den. Jsem tam, natočím třeba 4 videa denně. Protože na to je čas a rychle se to uploadne a já to rychle mám postříhaný a td. Ano, stříhám videa. Někteří z vás si myslí, že absolutně videa nestříhám. A proč bych je jako neměl stříhat? Lidi, proč nestříhat videa, teď je to dobrý. Ne, že by jsem chtěl nějakou podporu, ale je to tak. Ježiši, zase tady ten hád. Ty jdi do háje. Hej, týpku, jdi do háje. Co si to dovoluješ? Normálně tady ten rychlík, pitomej. Doufám, že to, co se nám aspoň povede. Ano, povedlo se, ale kdyby jsem neměl heal, tak už je ráno po mně. Ten týpek je absolutně na nic. Můžeš to zastavit? Za chvilku. Docela nám to zatím jde. 39 sekund. Taky mi někdo psal, že si nedělám práci s videima. A proč bych si ji neměl dávat? Když to dělám pro tu zábavu, tak proč si nedělat práci? Přece jenom všichni víme, že youtubeři, jako jsme, já to nemůžu ještě o sobě říct moc, ale všichni si s tím dáváme práci. Ano, všichni si s tím dáváme práci. Uhodli jste správně. OK. Dnešnímu videu to teda bude všechno. Užijte si video. A čus!